Dobrý den, vítám vás ve společnosti Elektra PV s.r.o., provozovatele internetového obchodu Levné-elektro.cz. Jsme ryze českou firmou bez zahraničního kapitálu. V současné době zaměstnáváme více než 100 zaměstnanců z Jihočeského kraje a dosahujeme ročního obratu přes 1 miliardu korun. Naše oddělení péče o zákazníky přijímá denně od 500 do 1200 objednávek od našich zákazníků. V měsících listopadu a prosinci je tento počet strojnásoben. V roce 2013 jsme vyexpedovali k našim zákazníkům více než 250 000 objednávek. V roce 2014 předpokládáme, že vyexpedujeme více než 300 000 objednávek k našim zákazníkům. Celková procentuální expedice se skládá převážně z bílého zboží, na které jsme specialisté, což jsou například pračky, lednice, mrazáky, popřípadě sušičky. Velkou část zaujímají taktéž televize, elektronika a nově také IT, popřípadě sortiment hodinek. Na našem e-shopu nabízíme více jak 16 000 druhů zboží. Celkem 6 000 z tohoto počtu máme skladem, což tvoří celkem 73 000 výrobků v celkové hodnotě 100 milionů korun. Prodáváme to, čemu rozumíme. Naše práce nás baví, čímž přinášíme radost z nákupu našim zákazníkům. Již několikrát jsme se stali finalisty Štík českého biznisu a několikrát také byli finalisty Shopu roku, který jsme tento rok i vyhráli. Díky projektům, jako jsou Štíky českého biznisu, se dostáváme s naší prací dál do podvědomí dalších zákazníků, čím jsme stále úspěšnější.